každá další posádka jednodušší a jednodušší z hlediska stržení rána a stěháků. Jinak ta situace to je druhý a trefem samozřejmě vytáhne hodu a ten formáčí výkladem ještě více rozmáčí, takže to je zase stížení. Tento sekce další soukolíku, ale vyrovná nebude zakvětné, protože na další sekci tam posádka, která se taková, ta co na poslední proti. A tak to stačí v aerodobě a jedno z toho důvodů, aby se vlastně potřeboval pro riziko nebo možnost stížení jednotlivých sekcí. Takže nebude to tak, že každá na to jako první, ale její pořadí se rokuje a je to taková pravá koncentrace na tady nejlepší kostí, které vyhádá první vozidlo. Poradil si, je šikovný. My bychom poprosili týmy opravdu, které mají připracováno před číslo 1, aby se rozhodovali, aby Já se nestihl rozjet, mu to ujelo na spojit cedulu, než se rozjet dopředu. A sledují páté, číslo 5, nechci přijít na druhou stranu na sekci číslo 3, jak se to trošku komplikované, ale poprosují ke vědí, jste když na trojku, kde jsme mohli výrazně zprší kategorii.